Takže dobrý den, tady Dino, já řeknu teda nějakou básničku, takže dáme to nějakou zprostou. Takže, když jsem šel na půdu prorábět, viděl jsem dětka ležet na vábě. Ptal jsem se dětku, co to dělá, že prostě babku dělá. No a když šla baba přes potom, našla vajca a i potom nenašla vajca a koko našla baba na babě a našla koko s vajcami. Takže hovna a kundy, jedem k sobě. Jo, hovna a sračky, třeba sračky a hovna. Takže my se s váma loučíme. A Marcos DJ Víťa a náš text vymyslel MC Lilo. Takže do piči s váma.